Nagrywasz? Napierdalamy. Co? Napierdalamy. Třetí brána zajišťuje, aby další samci nemohli na pastvinu kvůli nechtěnému křížení. U každého druhu samic je i vybraný samec a brána nedovolí vstupu další. Proto je taky elektricky jištěná, je v ní zabudován elektrický ohradník. Dobra. Następna brama. Pizda w bramę. Panie, przejedzie. Třetí brána. Trzeci brama. Na třetí pastvině uvidíte zase další pakoně, ale bělokoňské. Vodušky jelenovité, antilopy koňské. Pakoně běloocasí kdysi migrovali v Africe v tisících kusech, v dnešní době jsou téměř vyhubeny. Udržují je zoologické zahrady a různé rezervace. V přírodě jich žije málo. Jebał się pies. O, Po levé straně máme vodušky jelenovité, samičky rohy nemají, samec ten je rohatý. Žijí v severní Africe u vodních toků a různých nádrží. Vidíte mláďata, dospělé samičky. Jakie włochate. Łapy, dole. Ogól się. Po levé straně jsou ty antilopy koňské, mají dvě mláďata, mají takovou masku rohatá s dlouhýma ušima. A tady jsou antilopy gnu běloogoňské. Jsou to útočná zvířata, hlavně samec. Wstawaj. Vidíte, samička, vlastně samec tady jde mladý před náma. Antilopy koňské. Ty frajerze w ogóle. Ty. Pa, jebnie. Lasik. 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 Jeszcze? Před náma v zatáčce je odchytná stanice. Do této stanice se zvířata budou nahánět po ukončení sezony a převážet do zimovišťa nebo do klasické zahrady, kde se na noc zavírají. Tady na pastvině po sezóně žádná zvířata nezůstanou. Sezona safari končí až na jeseň, koncem září. Tam pak dole vidíte adaxe nubijské, bílá zvířata. Tady dole na pastvině jsou vodušky s takovým kroužkem na zadku, vodušky znamenané. No raczej. Je to tam všechno na pěší prohlídku. U nás tady u poslední brány uvidíte jedno z malých zimovišť, to jsou stáje, které mají ústřední vytápění. Zvířata tam mají výběh, krmení a tam přečkávají zimní období.